Dobrý den! Já jsem Bobík a tohle je můj kolega Eman. Moderujeme soutěž Plyšáci mají talent, nejlepší plyšákovou show. Vítejte už u čtvrtého castingového kola. Ano, máte se zase určitě na co těšit. Bound, glory bound, once I was lost, now I found... Já umím všechny jazyky na světě. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak co nám budete předvádět? No. Úplně dobrý stepování. A ano. 3, 4. No, takže stepování jako takové nebylo špatné, i na cvičené se to měli. Nemyslím si, že tuto soutěž můžete vyhrát, ale dávám ano. Zatím ano. No, mně se to velmi líbilo. Bylo to aj srandovní, takže dávám také ano. Takže... stepování to je velice závažná věc a ten, kdo to umí, tak to opravdu umí. A tohle, nemyslím si, že to bylo na tak velké úrovni, abyste měli postoupit, jelikož zas tak moc se mi to nelíbilo. Takže za mě je to ne. No, ale máte dvakrát ano, takže postupujete. Děkujeme. No, já vím, poutničku, že zas tak jako to nebylo, ale tak jako je to první stepování, které jsme tady viděli, ano, tak je musím dát šanci. Snažili se a bylo to... Já jsem čekal, že tady bude nějaký stepování, ale trošku lepší. A bylo to dobré. No, uvidíme, jak dál. Ano. No, měli se to velmi dobré. Ano, my víme. Pokusíme se do příštího kola, aby jsme přesvědčili i pana poutníčka. Vůbec poutníčka nechápu. Já bych dal hnedka, ano. Jenomže nejseš porodce. My jdeme. Ano. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak, co nám předvedete? No, tak. Já umím všechny jazyky na světě. Co, to přece není možné. Takže mi budete dávat nějaké jazyky? A já vám třeba řeknu ahoj. Zajímavé. No tak třeba mi řekněte španělsky. Hola. Anglicky. Hello. Německy. Halo. No tyjo, ten je teda dobrý. Fakt, že jo má, jo? No to jo teda. Počkejte. Řeknete mi, když umíte všechny jazyky světa, ano? Jak se řekne japonsky... silnice. Víte, umět ve všech jazycích světa říct ahoj, to bych svedl i já. Vy jste nás chtěl podvést? Ano. Nechtěl. Okamžitě pryč. No to bylo hrozné. Víte, u každého talenta vždycky, když nepostoupí, si najdu nějakou útěchu. Ale tohle bylo opravdu hrozné. Ano, přesně tak. Běžte pryč, nechci vás vidět. No teda, ještě, že jsi na to Vivi přišel. Teda, ano. Já jsem si myslel, jak je dobrý, že to umí říct a on uměl jenom ahoj. Víte. Dobrý den. Dobrý den. Kdo jste já? Co budete dělat? Já jsem Koala Michal, jsem ze Slovodina a budu zpívat písničku, která se jmenuje Glory Bound. To je takový černošský spirituál. Aha, tak běžte. Glory Bound, Glory Bound, once I was lost, now I found. Glory Bound, Glory Bound, I singing with the angels. Yes, I Glory Bound, Glory Bound. Glory bound,
glory bound, when can feel the spirit the mountain and can see the pearly gates, when I know my closer to heaven have to weigh, don't have to weigh. When I see the spirit devouting and can see the pearly gates, and I know my closer to heaven have to weigh. No, takže můžete mít ten křížek tak drobnou jenom pryč, to je jenom na to, abyste tady diváci uklidnili. No, jinak se mi to celkem líbilo. A vím, že v takových talentových soutěží je zpěváků hodně a hodně jich není dobrý, ale vy jste opravdu byl dobrý, takže já dávám ano. No, tak bylo to výborné, ta barva hlasu a všechno. Vážně, úžasné. Parádní, to se mi moc líbilo, takový konečně nějaký dobrý talent. Takže za mě ano. Za mě taky ano. A za mě taky ano. Postupujete. Děkuji. Vážně, děkuji všem. Vážně vám děkuji.